Dobrý den, vítejte v Černém dole v Krkonoších. Rád bych vám dnes představil investiční apartmány s jedinečnou koncepcí. To, co stojí za mnou, je rezidence Aurum, která se vyprodala během pár týdnů. To, co pro vás chystáme zde, je Royal Apartments, ty, který čekají přímo na vás. Termín dokončení budovy je v létě 2024 a bude zařízena ve stejném stylu jako budova za mnou, tak se pojďme podívat. Koupí apartmánu to však celé začíná. Co kdybych vám řekl, že kromě zisku z pronájmu získáte také exkluzivní přístup k zázemí 4-hvězdičkového hotelu. Součástí apartmánu je totiž wellness, fitness, restaurace, dětské hřiště, tenisový kurt a mnoho dalšího, které můžete kdykoliv využít. Váš typický den tak může vypadat tak, že si necháte přinést snídani do postele, jet se projet s dětmi na kolo, jít si zacvičit, nechat se namasírovat a večer strávit v luxusní restauraci. A přímo i zde v areálu bude postavená nová multifunkční hala na tenis, fotbal, basketbal a mnoho dalšího. A pro milovníky golfu zde bude i špičkový golfový trenažer, na kterém trénoval i sám Tiger Woods. I my máme děti, tak proto víme, jak je důležité mít pro ně prostor, kde je zabavit. Proto zde v areálu budou venkovní krásná dětská hřiště, ale i vnitřní dětská herna. Budou tam PlayStationy, budou tam dětské herny, bude tam prostě všechno pro děti od jednoho roku až do dospělosti. Ale to není všechno. Náš unikátní koncept znamená to, že tým profesionálů se vám kompletně postará o marketing, ubytování, hosty, drobné rekonstrukce, do vybavení a vaší jedinou starostí bude to, abyste si kontrolovali, že vám peníze pravidelně chodí na váš účet. Tak si to na závěr ještě jednou celé shrňme. Máme krásné místo na dovolenou, celý rok nám běží pasivní příjmy a především nemáme žádné starosti s úklidem ani reklamou. Tak pokud i vy chcete být součástí rodiny Aurum, tak mi zavolejte nebo napište a já vám pomohu si splnit váš sen.